Čau lidi, v tomto videu si ukážeme, jak opravit sluchátka. Když máme sluchátka, tak se nám často stane, že ten tenký kabel, který spojuje audio konektor jack se sluchátkama, se poškodí a jeden ze tří drátů, které v něm jsou, se ulomí. To pak vede k tomu, že buď to přestane hrát jedno sluchátko, druhé sluchátko, a nebo hrajou obě, ale nehrajou příliš kvalitně, a to je právě můj případ. To záleží, který z těchto tří vodičů se poškodí. Zde vidíme zapojení jack 3,5 mm, kde přímo u plastového krytí jacku je připojena zem, což je jakoby mínus pro obě sluchátka společný. Zde to můžeme vidět a poté je zde modulovaný plus do pravého sluchátka a modulovaný plus do levého sluchátka. Občas se nám stane, že jeden z těchto drátů se přeruší. Když se přeruší drát pro levé sluchátko, tak přestane hrát logicky levé, když pro pravé, tak přestane hrát pravé. Ovšem, když se přeruší zem, tak hrajou obě, protože je zde určitý rozdíl napětí mezi levým a pravým, takže když zůstanou zde obě spojené, tak zde nějaký proud protíká, ale nehrajou příliš kvalitně. A to se právě stalo mně, takže já ukážu, jak si to upravit. Zde mám tedy poškozený sluchátka. Můžete vidět, že jsem se snažil tomuto jevu předejít tím, že jsem je tady přilepil náplastí. To se doporučuje, protože taková improvizovaná flexoprůchodka, když se podívám, tak zde by to příliš dlouho nevydrželo, protože by ten drát se lámal velmi ostře. No ale po roce a půl se stejně, jak jsem říkal, ulomil zemnící kabel. To znamená, že já se pokusím nějakým způsobem nahmatat, kde se přesně ulomil, a myslím si, že někde tady. Takže já teďka tento kabel ustřihnu za tímto ulomením a pokusím se sluchátka nedestruktivně rozebrat a zkrácený kabel provlíct a připájet. Já se pokusím sluchátka rozebrat pomocí této sady šroubováků. Úžasná věc, vyhrál jsem to na elektrotechnické soutěži. Takže já se pokusím z tohoto sluchátka, které se zdá jako rozvodní, vytáhnout tuto koženku nejdřív a poté sluchátko rozšroubovat a dostat se až ke spojení drátu. Takže teď jsem oddělal samotný nástavec a jsem u plastové části sluchátka. Takže teď se podívám, jak je zde sluchátko ukotveno a jak drží pohromadě. Zdá se mi, že zde jsou plastové packy, tak další krok bude, že se pokusím nedestruktivně povolit a dostat se ještě hlouběji do sluchátka. A jsme vevnitř a můžeme zde vidět dráty. Zde je tedy zelený, oranžový a červený. Podle zapojení nyní můžeme vidět, že oranžový je zem a ten je tedy poškozen. A já stejně ale odpájím všechny dráty a tento kabel zkrátím a provleču. Zde můžeme poté vidět uzel, který je zde důležitý také nezapomenout udělat, aby se později drát nevyvlíkl. Takže já teď použiju páječku a tyto dráty odpájím. Dobré, jestli taky udělat fotku, jak ty dráty byly zapojené. Já nemusím, protože já se to natáčím na kameru, takže v nouzi největší bych to mohl dohledat. Ale abyste to zbytečně nezapojili blbě a nemuseli to znovu rozebírat. Než se mi nahřeje páječka, tak tento drát ještě provleču touto průchodkou a následně ji odizoluju. Samozřejmě, jak jsem říkal, nesmím zapomenout udělat uzel. Tady dávat pozor, dráty jsou opravdu tenké, takže je těžké to odizolovat tak, abyste jeden z nich nepoškodili. Vidíte, že jsou oddělené lakem, takže další krok bude, že si tento lak opálíme. Je to licné, takže to nemůžeme oškrabat nožem. Tak lak mám nyní opálený a teď ještě odrolím popel. A kabely napastuju, abych je mohl připájet.
Jedno sluchátko máme nyní funkční a já teď ještě musím připájet zem, aby šla i do druhého sluchátka a červený drát na signál do druhého sluchátka. Vidíte, že je zde opravdu málo místa a pájí se opravdu špatně. A v tuto chvíli by to mělo být hotové. Teď už jenom dáme sluchátko do původního stavu a případně ještě zaizolujeme či nějak mechanicky přichytíme. Takže já velmi neprofesionálně použiju moji milovanou průmyslovou lepící pásku a dráty zde přilepím. No a nyní už jenom zacvaknu kryt a nasadím koženku. V tuto chvíli je oprava hotová a sluchátka nyní budou fungovat. Tak můžeme slyšet, že sluchátka hrají. Já se teďka nasadím na uši, abych zjistil, jestli hrají obě, jestli hrají dobře. A je to úplně úžasný, protože hrajou obě a velmi kvalitně a hlasitě, jako když byli noví, takže doufám, že ještě další rok a půl vydrží. Mějte se krásně a doufám, že jsem tímto videem zachránil aspoň jedny sluchátka před jistým vyhozením a čau.